Předposlední extraligové kolo ploché dráhy svedlo 16. září závodníky do Slánského depa a na historický ovál Slánské ploché dráhy. Domácí v sestavě s výborným Vaculíkem a skvělými Poláky Drabikem a Ulamkem se netajili tím, že budou velice zatápět soupeřů. Silné přijelo ale také Mšeno, v jeho sestavě byl bývalý mistr světa Hancock. Slaňáci začali dobře. V této třetí jízdě suverénně vyhrál Drabik, když ukázal všem svým soupeřům záda. Po něm mohli domácí získat další 3 body, když nastoupil favorit Vaculík. Když první zatáčce ale došlo ke střetu slánského jezdce s pražským Rimelem, který byl z následující jízdy vyloučen. K ní ale již Vaculík také nenastoupil, protože s těžkým zraněním nohy byl odvezen do nemocnice. Souboj slaného Olympu Praha, Pardubic a Mšena se tak velice zdramatizoval. Za Mšeno jezdící Greg Hancock, vidíme ho u vnitřního oválu, v celém závodě neprohrál a jeho jízdy byly pro tisícovku diváků opravdovou lahůdkou. V této 10. jízdě si zaslaný výborně vedl Ulamek, který znovu vyhrál a držel svůj tým na výborném průběžném druhém místě. Pak ale z vlastné vedoucí pozice musel pro technickou závadu odstoupit Drabik a předposlední jízdou slaný prohrával s Pardubicemi o bod. V poslední jízdě to byl ale znovu slánský Ulamek, který zvítězil, pardubický Nürnberg z Dánska získal jen jediný bod a Slaný si tak s konečnou platností zařadilo na druhé místo za Mšenou. Předposledním závodem, který se jede v pondělí 5. října na pražské Markétě, mají šanci na zisk mistrů republiky hned 3 týmy: Mšeno, Pardubice a také Slaný. Paradoxem je, že domácí tým pražský Olymp už z boje o nejvyšší příčku vypadl.